Přátelé, teď konečně došlo na to slibované malování. Já tady vítám Tomáše Kubíka. Dobrý, Dobrý den. den. Tomáši, vy jste vystudovaný malíř, vy jste studoval Akademii výtvarných umění, takže žádný samouk ani, ani účastník kurzu. Je to tak. Jsem vystudovaný malíř, ale ono v tom malování je člověk často takovým samoukem, protože to si vlastně nevyzkoušíte na vlastní kůži, tak neumíte. Takže... Ale musím teda poděkovat svým profesorům, například Zdeňku Beranovi nebo Milanu Knížákovi, u kterých jsem studoval, za cený rady a informace, ale Stejně to nakonec člověk musí vyzkoušet na vlastní kůži. My se dnes věnujeme autoportrétu. Tady dokonce je vlastně to, co jste za tu dobu, to znamená nějakou, když se podívám, skoro hodinku vytvořil. Hmm. Dá se tohle naučit za víkend? Upřímně? E, tak záleží, jak jste pokročilí, mm. e, je to relativní. Kdo už nějaké zkušenosti má, tak určitě třeba během víkendového kurzu, který pořádáme, se naučí mnoho. Ale obvyklá ta výuka je spíš od kresby zátiší, od nějakých geometrických tvarů hmm. a ten portrét vlastně stojí na takové pomyslné špičce z toho čím se, Řekněte mi, čím se v kurzech začíná? To by mě vlastně docela zajímalo. Hmm. Já jsem nějaké absolvovala, takže si to jako by lehce umím představit. A je třeba asi říci, a je to někdy i pro účastníky velmi překvapivé, že to opravdu dokážou, když se naučí některé ty techniky A řekněme i fígle. Je to tak? Mm -hmm. e, začíná se obyčejnou kresbou, protože malba a práce s barvou mm. je až takový nadstupeň a začíná se kresbou jednoduchých geometrických tvarů. Protože když si vezmete třeba portrét, tak ten je taky složený z jednoduchých geometrických tvarů. Ale ten začátečník by se měl naučit takovéto malířské vidění, kdy si právě ty geometrické tvary pod tím portrétem představí. Jo, koule, krychle, hranol. Takže pokud vlastně zvládne dobře nakreslit třeba jednoduché zátěží z geometrických tvarů, mm. tak stejným způsobem. Se jde i na ten portrét, ale mm. pro začátečníka je to náročnější, zkrátka to v tom vidět. A vy rád malujete autoportréty. víte? <laughs> rád. U mě to vzniklo v podstatě z potřeby pracovat podle živého modelu. Mm. Mě nikdy ne, extra nebavilo malovat podle fotografie, necítil jsem tam takové napětí, a bylo vždy dost problematické přemlouvat někoho, aby mě pozoval. Takže ten autoportrét je opravdu taková ideální forma, jak si vyhovět jak si v tomhle ohledu a myslím, že podobně to měli spoustu malířů z historie, jako například Rembrandt van Rijn, Vincent van Gogh a tak dál. Je to vlastně takový deník v čase vizuální? Je to takový deník. Například, když se podíváme na Rembrandtovu práci, kdy první jeho autoportréty známe ze 17-18 let, kdy byl vlastně studentem. Potom třeba v 35, kdy byl na vrcholu slávy se zobrazuje se zlatými řetězy a mm -hmm. v různých brněních. A potom po všech těch životních tragédiích ty jeho autoportréty zase mají jinou atmosféru. Takže vlastně to vzniká spontánně takový obrazový deník. Je pravda, že člověk sám sebe vlastně vidí trošku jinak, než jak ho vidí ostatní. Setkáváte mm -hmm. se. S tím třeba na kurzech, že e, někdo maluje sám sebe, dívá se přitom do zrcadla a vy si říkáte, ten člověk se vidí vlastně úplně zvláštně, než jak ho vidím já. Určitě. Ono taky, když chcete udělat úplně přesně autoportrét, tak potřebujete dvě zrcadla. Protože Aha. v jednom zrcadle jsou obrácené strany, takže vy se vlastně nevidíte tak, jak vás vidí ostatní lidé. Mm. Takže pokud chcete být úplně přesná, tak je potřeba si nastavit dvě zrcadla, a, aby ty strany byly správně. No, ale vlastně v tom malíctví asi není m, m, jako to nejdůležitější zachytit. Přesnou podobu. To dneska už umí fotografie. Většinou ty malíři hledají jiné kvality, takže ani pro mě není na prvním místě, aby to mě bylo přesně podobné. Vidíte, že je tam nějaký posun, ale spíš mě zajímají ty malířské kvality té věci, linie, barva, gesto a tak dále. Na přesnou podobu máme dneska fotografii. Vy jste přinesl ukázat ještě jiné svoje autoportréty. Já bych si je trošku představila. Možná začneme tam tím úplně vzadu. Doufám, že ho kamera vidí. Tam vznikal vůbec z Váštně. Ano, to je uh, úkol, když jsem byl v šestém ročníku na Akademii výtvarných umění, tak jsem dostal od profesora Knižáka takový kuriozní úkol namalovat autoportrét třímetrovým štětcem. Teď se jedná o délku držadla, tak. takže <laughs> jsem si uh, vyrobil třímetrovou tyč, nakonec jsem při připevnil štětec a maloval jsem zhruba z této vzdálenosti autoportrét podle zrcadla. A to, to, to mm -hmm. do toho nutíte i svoje kurzisty? No, tak já své kurzisty do ničeho nenutím. Tam je trošku jiný vztah, než když já jsem byl studentem. Já se vždycky našim kurzistům snažím víc vstříc, ale někdy takovým úkolem, který jde proti naturelu toho studenta, ho můžete hodně posunout, protože vlastně v tom malířství, nebo můžu říct v umění, pokud člověk se trvává asi jenom v tom, co je mu milé, tak. Se nějak neposune, takže někdy tyhle protiúkoly jsou velmi dobré a to bylo například i zde, protože já jsem měl velké sklony pořád se zaměřovat na detail, což když malujete tři metrovým kopín, tak nemáte šanci. Hmm, ne, to, to chápu, do toho já bych teda nikdy nešla. Když se člověk naučí kresbu, hmm. vy jste maloval, co to je úhel? Uhlen. Já jsem udělal nějakou kombinovou techniku, je to uhel, bílá křída uhum. a potom, když ten student zvládne tu kresbu, tak se přechází k malbě právě přes různé barevné rudky, křídy až suché pastely, uhum. protože tam se nedá říct, jestli je to kresba nebo malba, vlastně ten pastel používá principy kresby, což je linie, šrafura, ale vlastně už je to práce s barvou, takže takový pozvolný přechod přes tyto techniky až k třeba vyložně malířským technikám, jakými jsou akvarel, tempera a no, my tady, tady máme oleomalba. další, tak tohle je olejomalba, tohle je překrásný mm. obrázek, musím říct. Tady, tady jste se na sebe ještě tak jako schválně trošku malinko šklebil, nebo to je z nějakého, eh, řekněme, dramatického období vašeho života? Tak určitě z dramatického období to je. A tady další výhoda autoportrétu, že vy vlastně si s tvojí, se svojí tváří můžete hrát jako herec. Já když vás třeba budu malovat a budu po vás stít, abyste, já nevím, pět hodin měla takovýhle výraz, tak to je problematické já To je S každý, každý model. No. <laughs> ale pokud člověk dělá autoportrét, tak si právě se sebou může pohrávat a vytvářet různé atmosféry a určitě je to třeba nějaká inspirace s Salvadorem Dalí a tak dál, že jo, mě už taky nebaví se malovat jen tak, jak vypadám, no. ale zrovna ty grimasy jsou dost populární a taky to rád zadávám našim studentům, malovat se třeba v různých gremasách, je to takové oživení, oživení příjemné. A ještě tenhle, ten mm -hmm. vypadá jak od starých mistrů, to je jakou techniku, s... a tam jste tedy ještě vlasatý, to hodně jsem vlasatý. přinesl asi svůj nejstarší autoportrét Olejem, inspirovaný Nádhle. Albrechtem Dürerem. maloval jsem ho v roce 95, to mě bylo asi 17 let, je to jedna z mých prvních olejomaléb, a je, je to mh, mh, inspirované renesančním postupem, který byl založený hlavně na přesné kresbě mm -hmm. a na přesném vykreslení detailů, jako jsou vlasy, protože například Dürer byl zlatník a rytec, takže ty obrazy na, na těchto kvalitách zakládal, takže je to vyloženě inspirace renesancí, renesanční přesností. Tomáš Kubík dokonalost sama. He, díky, díky za dnešní autoportrét. Předpokládám, že budete ještě chvíli pokračovat. Kam se ten portrét ještě posune? Tak to je vždycky i pro mě překvapení. Aha. Já samozřejmě mám na začátku nějakou vizi, ale každý obraz je překvapením. Každý obraz, který začnete, je na závěr překvapení. <laughs> tak...